Rakunce zajisté všichni znáte. Nyní si poslechněte, jak to může dopadnout, když se vám v revíru sejde víc. Co pak to trháš, Karkulko? Hořec, paní myslivcová, hořec. A ty nevíš, že je chráněný? Vím, já to jej trhám. Karkulko, Karkulko, že to na tebe povím, babičce? To já se jí sama ráda pochlubím. Nashledanou. Dobrý den, jsem paní myslivcová. Tak to vidíte, jaké máme v našem revíru trápení. Přemnožily se nám tu karkulky. Už nevím, co si s nimi mám počít. Kdybych tak aspoň měla vlka v revíru. A víte co? Půjdu se poradit s jejich babičkou, aby s tím něco udělala. Jsou to konec konců její karkulky. To jí řeknu. Činy narozeniny? Samozřejmě. Mohla bych jít také s vámi? Jen pojďte, paní Zezdavěčko, babička vás se ráda uvidí. Čuk, čuk, čuk. Jak má nejlepší babička? Já jsem Karkulka Vyštová. V narozeninám jsem ti přinesla kytici. Ach, jo. A já, Karkulka Kaňková, jsem si narozená uvytla čelovečka. A já, Karkulka Kačičková, jsem si přinesla třepec vejtka na smrdek. Oh, jo. A já, Karkulka Žilbečková, jsem si narozená přinesla medvěda, aby si nebylo studno. No a já, Karkulka Sečkolena, jsem si přinesla ten nejlepší den. Mama, první školky, aby si večer nebyla doma. A já, Karkulka Králíčkolena, jsem si k narozeninám nepřinesla nic. Opravdu? To jsi mi, děvenko moje, udělala radost. Hodně štěstí, babičko, a ať se vám daří s těma vašima vnuškama. Děkuji. Babičko, můžu ti si hoště dát do té vázy, co máš tak ráda? Jen opatrně. Kdybychom tak aspoň měli vlka v revíru, to by byla jiná.
To hajny odvedle má ruky tři a má klid. Tak se ho běžte zeptat, třeba by vám jednoho půjčil. Tak já to zkusím. Hodně štěstí. Vlka jsem si půjčila, ale musela jsem ho vycvičit pro lov karkule. Bylo v tom směru úplný začátečník. Psst, tak, vlku, tady zrovna jedna jde. Tak, jak jsme se to učili? Dobrý den, pejsku. Ahoj, karkulko. Ty máš ale hezký červený čepeček. To my všechny karkulky máme takový. Mám takový problém. Mohla byste se mi podívat do krku? Mám pocit, že na mě něco lezla. Nic nevidím. Musíš se podívat dál. Takhle? Jo, krám. Super, je tak dál perfektní. A tak to šlo dál a dál, až byla v lese jediná karkulka. Karkulka králíčková. Ale mě z toho sluníčka dneska bolí hlava. Já vám půjčím svůj čepeček a bude to dobré. Ty jsi ale hodná, karkulko. Zachránila jsi mi život. Tak já už musím běžet a čepeček nechejte u babičky. A hele, vuk. Ahoj, karkulko. Ty máš ale hezký červený čepeček. Já nejsem karkulka. A co chceš? Mám takový problém. Mohla by se s mě podívat do krku? Mám pocit, že na mě něco leze. Ty tam nic nemáš. Musíš se podívat dál. Takhle? Ale jo, je tam něco červeného. Jo, krás. To červené v mém krku byly totiž karkulky. To máme dnes krásný den. Viď, vlku, zrovna jdu od babičky a domluvili jsme se, že poslední karkulku si necháme, abychom udrželi přirozenou rovnováhu v našem regionu. A teď už je všechno, jak má být.